Takže čauko, já vás vítám dnešního videa. Tohle video je na téma 10 faktů o mně. Tohle video jsem se rozhodla natočit, protože abyste věděli, co jsem vůbec zač. Takže začneme, nechci to nějak prodlužovat, nemám moc času, je to jen 10 faktů, takže budu mluvit rychle. Takže první fakt je ten, že se jmenuji Lucie Kučerová. Druhý fakt je ten, že je mi 13. Třetí fakt je ten, že bydlím v Lánově prostředním. Čtvrtý fakt je ten, že jsem nezadaná. Pátý fakt je ten, že mám rozvedený rodiče. Šestý fakt je ten, že chodím do Lánova do školy. Sedmý fakt je ten, že mám 7 sourozenců. 8. fakt je ten, že jenom jeden sourozenec je vlastní. 9. fakt je ten, že mám zeleno-modré oči a vypadá tak hnědý na fotkách. A možná i teď. Ale jsou opravdu zeleno-modrý, když se takhle kouknete. Mám zeleno-modrý oči. No a 10. fakt je ten, že chci piercing do jazyka úplně brutálně a možná, že ho budu mít. No a takže tímto se s váma loučím a doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, dejte palec nahoru. Pokud ne, dejte palec dolů. Budu ráda za každý odběr, like, koment, dislike, to je úplně jedno. Takže já se s váma loučím. Omlouvám se, že to video je takhle krátký. Mějte se hezky a čauko. Čau.